Cukšpice je svou nadmořskou výškou 2962 metrů nejvyšší horou Německa a nabízí výhled na 400 vrcholů v Německu, Rakousku a Itálii. Je součástí majestátního vápencového masivu Wettersteine. První známý člověk, kterému je připisován prvovýstup, byl poručík Josef Naus, který stanul na vrcholu v srpnu roku 1820. Dnes je vrchol oblíbeným místem turistů, kterých zde každý rok nahoře stane 600 tisíc. Vyjedou sem třemi lanovkami. Ti, kteří chtějí horu zdolat po svých, mají možnost po třech trasách. Každoroční velkou výzvou je pak Zugspitz Extremberglauf, tedy běh na vrchol. Je neuvěřitelné, že někteří borci překonají na 16 kilometrech převýšení 2100 metrů za méně než 2 hodiny. Zde jsme u nádherného ledovcového jezera Eibze, které se nachází pod severní stěnou Zugspitze. Leží ve výšce 973 metrů a má rozlohu cirka 177 hektarů. Má průzračně tyrkysovou vodu, spoustu zátok a ostrůvků. Kolem jezera vede stezka dlouhá cirka 7 kilometrů. Jsou zde i malé pláže. Thank you.
Thank you.
Vielen Dank.